Klimkovický magazín právě začíná a já vás vítám u jeho sledování. Dobrý den. Vydáme se na ekologickou akci Uklidme svět, uklidme Česko. V Klimkovicích se hrálo další kolo první ligy v badmintonu a v knihovně se četly policejní pohádky. Česko žilo úklidem a bojem proti černým skládkám. Proběhla celorepubliková akce s názvem Uklidme svět, uklidme Česko, do které se rovněž zapojili i Klimkovice. Dobrovolníci tentokrát uklízeli v údolí Polančice. 8. dubna proběhla hlavní vlna úklidů v rámci projektu Uklidme svět, uklidme Česko. Zaregistrováno bylo více než 2000 úklidů po celé České republice. Výjimkou nebyly ani Klimkovice. V Klimkovicích je to už druhý ročník akce Uklidme Česko. Já jsem rád, že se podařilo i uskutečnit, že přece jenom ti největší srdcaři při dnešní nepřízní počasí přišli. Je nás tady zhruba 10. Vím, že ještě na Hýlově je další skupina asi 12 lidí, která si včera přišla pro pytle a pro rukavice. Technická správa bohužel při svých lidech nikdy nemůže stihnout tolik skládek, co tu máme v okolí, aby všechny pouklízela, a to též i Lesy České republiky, které bohužel řeší skládky až od mocnosti 20 metrů a víc. V každém případě je škoda, že vůbec tady toto musíme uklízet. Uklízet něčí nepořádek, který tady udělal někdo jiný, je to strašně smutné. A i když se to vědělo dlouho dopředu, tak nakonec je nás tady 5,5. Uprostředka lesa, kde chodí srnky, zajíci, a je to tady opravdu hodně nebezpečné. Šla jsem tady se psem a nestačila jsem se divit, co všechno tady je, včetně záchodů, včetně nočníků, spoustu nepořádku, které tady vůbec nemá být. Kousek odsud je sběrný dvůr, do kterého se dá všechno dát. Nechápu, proč tady do lesa, kde má být úplně něco jiného. Je to strašně smutné a je mi to hrozně líto, že vůbec tady toto musíme dělat. Je to škoda, ale aspoň už to bude hezčí. V roce 2016 se do místních úklidů černých skládek a pohozeného odpadu zapojilo okolo 80 tisíc dobrovolníků. Česko se tak zbavilo více než 1600 tun odpadu. Organizátoři akce i přesto upozorňují, že v boji proti černým skládkám jsou stále na začátku. Jenom doplňuji, že v České republice je ta akce běžná. Minulý rok se účastnilo nějakých 80 tisíc lidí. Letos se očekává 100 tisíc, takže si myslím, že Klimkovice mají na to, aby příště měli vyšší účast. V Klimkovicích se konalo další kolo badmintonového turnaje první ligy dospělých. O cenné body se soutěžilo mezi družstvy z Českého Těšína, Pardubic a domácími Klimkovicemi. V Klimkovické hale základní školy se uskutečnil badmintonový turnaj dospělých hráčů první ligy. Na profesionální hráče byla úžasná podívaná. Tak jedná se o 5. kolo první ligy smíšených družstev dospělých. Startují tady vlastně nejlepší týmy ze základní části, čili Slavojčeský Těšín, Pardubice Polabiny a domácí Sokol Klimkovice. Klimkovičtí hráči byli ve skvělé formě, ale i přesto byly turnaje nerozhodné. V prvním kole této finálové části jsme hráli 2 zápasy 4-4, čili nerozhodně s oběma těmito partnery nebo soupeři. A stejně tak skončil zápas mezi Polabinama a Těšínem, takže situace je vyloženě vyrovnaná a bude se rozhodovat dneska, kdo si odnese pohár pro nejlepší družstvo. Vítěz se stává přeborníkem republiky vlastně v té první lize a má právo startu v baráži o extraligu. Organizátoři mají naplánované turnaje dlouhou dobu do budoucna, ale pro dospělé hráče nejsou tak časté. Turnaje plánujeme pořád, my většinou plánujeme turnaje pro děti a tady toto je vlastně takový nadstandardní, kdy vlastně připravujeme pozici pro ty mladší hráče, aby se mohli v klidu potom zařadit do této kvalitní soutěže. Těžce se odhadovalo, kdo bude vítězem. Samozřejmě druhé kolo finálové vlastně první celostátní ligy z našeho pohledu spolu Českého Těšína, prozatím výborná výchozí situace. Po prvním kole je to opravdu vyrovnané mezi všemi týmy a šance jsou otevřené. Český Těšín nebo můj klub ten splnil cíl tím, že jsme se dostali do té horní části, že hrajeme play-off, takže na jedné straně můžeme hrát klidněji, že už opravdu se nemusíme strachovat, jestli zůstaneme součástí první celostátní ligy. Na druhé straně kvalita týmu, jak
Klimkovic, tak i Pardubic opravdu ukazuje, že to je velice vyrovnaná finálová skupina. Myslím si, že za tým Českého Těšína celou sezónu opravdu, myslím si, že máme tým z odchovanců, kteří velice, myslím, dobře hrajou a rostou jejich výkony i s tím, že myslím si, že to máme podpořené i kvalitníma hráčkama z Polska, které jsou takovým, jak bych řekl, pro mě osobně i uklidněním, i takovou jistotou a díky tomu vlastně ti mladí kluci i vlastně holky ostatní jako můžou podávat i maximální výkon. Všichni hráči jsou čím dál lepší i díky profesionálnímu vedení. To je celkem mladý tým a mladí jsme byli rádi, že jsme zůstali první lize a letos se nám mladí hráči hodně zlepšili a jsme tady a uvidíme, jak to dopadne. Chceme uhrát co nejlepší umístění. Já si myslím, že to je hodně, hodně otevřený a my uděláme všechno pro to, abychom vyhráli, ale uvidíme, jak to dopadne. Ty zápasy jsou hodně těsný a soupeři jsou dobrý. První liga má tradici a ta kvalita jde nahoru s tím, jak jsou zahraniční a naši to hráči v extralize, tak tady se setkává čím dál tím více jako lepších hráčů a je to super, ta úroveň je vysoká. Mě nezbývá nakonec než popřát všem družstvům, ať se jim hlavně sportovně daří, ať nedojde k žádnému úrazu a výsledky, prostě kdo bude mít nejlepší optimální formu, tak ten zvítězí. K velké radosti nakonec zvítězil TJ Sokol Klimkovice a tak tým obhájil prvenství z loňského roku a zároveň vybojoval právo účasti o extraligu. Do Klimkovické knihovny přijeli zástupci policie České republiky. Nevyšetřovali však žádný zločin, ale četli dětem prvního stupně základní školy policejní pohádky. Čtení se konalo v rámci projektu Hádej, kdo mi dnes bude číst. Děti druhých tříd ze základní školy Klimkovice navštívili knihovnu. Návštěva to však byla originální, protože do Klimkovic zavítali zástupci policie České republiky, aby dětem četli policejní pohádky a společně si povídali o policejní činnosti. V městské knihovně Klimkovice v knižním fondu je spousta různých titulů pro děti a přímo jejich názvy vyzývají k tomu, aby se pozval nějaký zajímavý host, aby se tato kniha dětem představila. Sešli jsme se u příležitosti čtení policejních pohádek, což je knížka, která byla vydána v souvislosti s preventivním projektem Krajského ředitelství policie Moravskoslezského kraje, který byl spuštěn v prosinci roku 2014. Ta samotná kniha obsahuje 16 jakýchsi příběhů, které mají praktický nebo respektive reálný základ a které pomáhají dětem se zorientovat, respektive dát jim informaci nebo radu, jakým způsobem prakticky postupovat tak, aby se zachovali bezpečně v určitých situacích, které je mohou v praktickém životě potkat. Čtení v knihovně bylo druhé v pořadí. Dětem četl starosta Klimkovic Zdeněk Husták. Tento celý projekt se nazývá Hádej, kdo mi dnes bude číst. Finančně jej podpořil Svaz knihovníků a informačních pracovníků České republiky. Já jsem si vybral hned úvodní pohádku o statečném policistovi Honzíkovi, který v rámci své obchůzkové služby řeší situaci, kdy se jeden z dětí, které nerespektovali zákaz vstupu do rozvodněné řeky, topí a policista ho zachraňuje. Druhou částí návštěvy byla i přímá práce s dětmi. Kromě těch pohádek v druhé části jsme pracovali s pracovními listy, které byly vytvořeny v rámci projektu Prevence pro všechny. A pro děti jsme měli nachystané jednotlivé činnosti policie České republiky a děti poté ty jednotlivé činnosti přiřazovaly k obrázkům, které tyto činnosti vyjadřovaly. Můžu říct, že děti věděly, nejčastěji samozřejmě reagovali na dopravního policistu nebo na hlídkového policistu. Měli jsme v pracovních listech taky chyták, což byl kriminalista. Tady jsme děti trošku chtěli navést k tomu, že kriminalistu ne vždy poznají. Kriminalista je policista v civilu zpravidla. Takže děti tady v tomhle tom trošku tápali, ale ostatní činnosti velmi dobře dokázali rozeznat a poznat. Bylo to moc hezké a dověděl jsem se nové věci, že kriminalista nenosí uniformu a že musí být aj přísný. Bylo to dobré, nejvíc mě bavilo, jak jsme si povídali o těch policistů a o té záchraně. Nám vysvětlili o té knižce, co tam bylo a tak. Děti také absolvovali čtení s Ivanou Mariánkovou z regionálního centra EIA. Navazovat bude čtení lesních pohádek s lesníkem Petrem Veselkou.
Byl jsem velmi překvapen, protože jsem nevěděl, co od toho mohu očekávat, nicméně děti byly úžasné, spolupracovali s námi a měl jsem z toho velmi dobrý pocit. Kdybych volal na policii, zavolal bych 158. Místní základní škola i letos uspořádala soutěž o nejkrásnější velikonoční dekoraci. Této akce se každoročně zúčastňují jednotlivci, třídní kolektivy i děti z družiny. Velikonoční atmosféra dorazila i do Klimkovické základní školy. Žáci předvedli své jarní dekorace během soutěžní velikonoční výstavy. Jsme rádi, že se každoročně do této soutěže zapojuje stále více žáků, kteří tvoří buď to ve škole pod vedením vyučujících, nebo doma, kde jim nejčastěji pomáhají rodiče, prarodiče či sourozenci. A mezi výrobky, které zde vystavujeme, patří například nádherně zdobené kraslice, které jsou zdobeny buď to přírodninami, bavlnkou, peříčky či skořápkami. Jsou zde taky nádherná husí vajíčka, zajíčci, králičci. Letos bych chtěla velmi poděkovat a pochválit žáky druhého stupně, kteří se aktivně v hodinách výtvarné a pracovní výchovy zapojili do této soutěže a mohli si vyzkoušet nejrůznější techniky zdobení. Například vzpomenu třeba zdobení vajíček pomocí bavlnky, škrupu a nafukovacích balónků, kdy opravdu děti byly nadšeny tady touto technikou a velmi se jim to líbilo. Velikonoční výstavu oživila i tematicky laděná sekce zaměřená na životní prostředí. Naše škola je partnerem projektu Emise Slezského gymnázia v Opavě, který se zabývá myšlenkou zdravotně znečištěného ovzduší. V rámci aktivit, které v projektu podnikáme, jsme dostali k zapůjčení opavskou putovní výstavu Cítím, co dýcháš. Tématem výstavy je znečištěné ovzduší. Cílem je upozornit na různé znečištění, které v ovzduší máme, a na jeho negativní vliv na zdraví nás všech. Studenti a žáci opavských škol výtvarně stvárnili a zpracovali 33 siluet a tím vyjádřili svůj postoj k dané problematice. V této chvíli vás čekají pozvánky na kulturní a společenské akce. 14. května v 18 hodin proběhne v kině Panorama jarní koncert. Vystoupí pěvecký sbor základní školy Klimkovice, pěvecký sbor města Klimkovic a famózní klimkovické pěnice. Vstupné je dobrovolné. 20. května jste srdečně zváni na Klimkovické náměstí. Konat se budou farmářské trhy od 8.30 do 12 hodin. V prodeji bude široký sortiment regionálních produktů. Tradičně bude připraven doprovodný program a k poslechu zahraje cimbálová muzika Fogáš. Konec května bude patřit 4. řezbářskému sympóziu. Ve dnech 22. až 27. května se v areálu koupaliště sejde 6 řezbářů, jejichž díla vyzdobí promenádu v Klimkovicích. 27. května vás rovněž čeká zakončení bienále vystoupením Iva Jahelky a kapel Jazda a Pouze z nouze. Těší se město Klimkovice a Centrum volného času Mozaika. Pozvánky byly tečkou za Klimkovickým magazínem. Já se na vás budu těšit opět příště. Naschledanou.